Čus lidi, já jsem Shotgun a toto je video z hry GTA 5 Online a máme tady nový update, kde si vlastně můžeme kupovat apartmány. Custom apartments, nějaký upravený prostě domečky si tady můžeme kupovat konečně. A jak vidíte, já mám 7 milionů, což je docela dost, takže jdeme si koupit tenhle apartmán. Jo, tak tady si můžeme teda nastavit, jaký apartmán teda chceme. Aqua. Modern. Já bych bral asi... Co to? Asi tenhle, ten si mi... Nebo ten zelený? Ten zelený vypadá tak basel, takže si koupíme tady tenhle apartmán. Jo, takže já se to tady vyměním, jo? Asi jo. Jo, zachraň, jo, dobře, tak si to prohodí, tak si to teda vyměníme za můj stálý apartmán. Vrátilo se nám 250 tisíc a teď se asi teleportujeme do mého nového domova. No a uvidíme, jaký to bude. Wow, takže oni mi vyhodili z mého baráku, jo, tak to teda ne, já se hezky vrátím dovnitř do své garáže a jdeme nakupovat dál. Jdeme nakupovat další apartmány a možná si koupíme i tu novou loď, protože tady se dá koupit i nová loď, jo, tady vidíte můj sexy garáž. Tak jo. Ten update byl vydán teda 15. Aha, tady vidíte. To je tam mega loď. Ano. A kde je, jo, tenhle, hele. Za 6 milionů. Já to budou všechny moje peníze. Koupíme si super jachtu za 6 milionů. Tak to by bylo mega. Každopádně má stejně kamaráda, který mi ty peníze dodá, takže asi tak. Možná si jdeme spíš pořídit teda nový apartmán. Tady máme, tady ten se mi líbí. Tenhle taky docela pěkný, a jak vypadá ten doukaž? To je prostě domeček, aha. Koupíme si ho? Vzal jsem si 1000. No, možná bychom si mohli pořídit spíš tu jachtu, ne? Koupíme si jachtu, nebudeme šetřit, koupíme jachtu, bam. Jo, aha, hele. To si můžeme vybrat. Jenomže já nemám 8 milionů, já mám 6. Zlatý, jo. Bohužel nejsem až tak bohatý. A tady můžeme barvu. Nejsem tak bohatý, sorry. Ale barvičky, nejsem tak bohatý. Ne, počkej, tady si už můžu připlatit něco málo. Červený pruhy vypadají hustě, tyhle. Oh! To vypadá dobře. A česká vlajka, noise. Jo. Enter name. Hotová jachtička. Tak. Buy now. Já na to nemám dost peněz, jo? Kolikže to stojí? Dobře, takže jdeme znova, jo? Za 6 milionů máme kolik? No přesně 6 milionů. Ano. Za 6 milionů. Dobře. Teď to vyhra... 6... Jo, já nemám těch 35 tisíc, takže... Vyhra takovouhle hnědou. Tohle vypadá pěkně. O, vlajku. Aha. Jachtička. Tak, bereme. Next. Kupujeme. Výborně, už mám jenom 25 tisíc, ne, 252 tisíc, to je stále dost, to je stále víc, než jsem měl. Tak a teď co s tím? Aha. Vlastním svoji jachtu, takže...
Jasně, můžu se k ní dostat z vzduchu. Jak můžu to použít jako apartmán, dobře. Tak já se tam půjdu podívat, jenom co se mrkneme do mého nového apartmánu, protože to je to, co tento update přidal. Dále tento update samozřejmě přidal Gengi. Pardon. Gengi. A jo, Gengi. Oh damn. Tak toto... Welcome to my new apartment. Wow. Takový hipsterský, jo. Tak se mrkneme, co tady všechno máme. Takže tady jsou hejsty. Super. Tady je dál. Nějaká velká kytka. Happy meal. A co to je? To jsou nějaký veselý... Buď to jsou to veselý cigarety, nebo jsou to veselý hranolky, to nevím. Oh, každopádně prosklenej stůl. Zajímavý. Wow. Nepřesunul se náhodou ten apartmán, protože mi přijde, že ten výhled je trošičku jinde. Wow, to vypadá hodně hustě tady teď. Krp. Tyjo. A druhý patro. Super. Tak co tady máme? Postel. Hej, to je, neříkej mi, že to je balkon. Neříkej, že to je balkon. Můžu tam jít? Ach jo. Tyjo. Wow. To je hodně hustý. Tady máme šatník. A koupelka vypadá taky pěkně. OK. Takže jo, to bychom měli tady tento apartmán, který vypadá strašně dobře. Strašně pěkně vypadá. Možná si pořídím i takový ten normální jako dům, až budu mít zase peníze. Až si ty peníze zase opatřím. Po případě, pokud byste chtěli mít taky tolik peněz jako já, tak vám můžu dát kontakt na tohoto člověka do popisku videa, na jeho Steam profil, stačí si ho přidat, napsat mu, dát mu třeba eurovej skin a on vám potom dá 20 milionů nebo nevím, jak to má. Jdeme do garáže. No a pomalu se dostaneme na naši novou jachtu. Na jachtu za 6 milionů, což je pomalu víc, než stálo všechno tady to, co mám. No, jako furt to není dražší než moje zlatý letadlo, jo? To je to těžký, ne. Tak teďka záleží, v jakým autě tam dojedeme. Pojedeme tam tady. Asi tam pojedeme tady v tom mým lowrider autě. Druhý nejdražší. Moje nejdražší auto je momentálně rozbité, takže... To je špatný. Můžu si dát ještě pasivní mod, aby mě ten nikdo nezabil. Tak. A teď jedeme pro loď. Uj. Takže jo, jedeme si pro loď. Takže jo, jsme tady, na místě, kde je naše úžasná jachta, na kterou bohužel musím se dostat pomocí mého úžasného plavání. Tak vyplav. Tak a plaveme, jelikož nemám žádný skútr, bohužel. Nevím, jestli se na tu lodi dá teleportovat a jinak, každopádně asi to vypadá, že jsem jediný na tuto server, kdo má tu loď, ale evidentně to vypadá, že nikdo je na mojí lodi. A je to tak? Není to tak. Dobrý. On je až za tou lodí. Kdo ví, jestli tam třeba nechci doletět? Já nevím. Nevím. Každopádně užijeme si toto krásné plavání k této lodi. Nevím, proč GTAčko nastavíme mají malý detaily. Nedělal jsem se na to, ale rozhodně mi ta hra i největší. A vadí mi, že jsem si nedal offline na Steamu, což je fakt super. Teďka už to nechám tak. Stejně moc lidí tam nemám. Musím by nějak
hráli často. Jo. To bylo zase něco velice chytrého. Takže asi jste teďka pochopili, že hodlám dělat videa z GTA 5 online často, nebo spíš ne často. No, že ho prostě hodlám dělat, že videa z ostatních her prostě nedělám, ale že z GTA 5 online hodlám dělat, takže asi tak. Asi tak, hele, VIP, jo, to je taky věc, která je tady nová, VIP, že prostě si můžete najímat lidi, kteří za vás budou dělat tuto práci. A toto je již moje česká šotová jachtička. Tady se ukáže, jak jsme vy bohatí, my Češi, no zrovna dvakrát moc ne. My tady můžeme vejít do apartmánu teda, super. Tady to mám na svůj helikoptéru, kterou nemám, ale Martin volá. Ok, tak to přijmeme, co mi řekneš chytrýho. Nemám zapít ty tolky, takže nevím. Nevím, co mi říkal, protože nemám zapít zvuky ani ty tolky, takže asi tak. Wow, ta jachta vypadá hodně dobře. Není něco takového dle, jsem se hodně dlouho těšil. No prostě, to je taky jedno, co jsem vždycky si přál, se takovéhle jachtě projet po moři. No. Neprojedu se na ní po moři. Zatím se akorát na ní můžu projít v GTAčku. A žít v ní. A tam máme další část typní pouštaře. Je to jako má uklízek, kdo má svůj personál, takže žádný personál asi nebude, že? Už je to jenom moje. Každopádně tady můžeme jít dovnitř. Ale nic tady není. Možná až budu mít ten gang, tak ten gang může bydlet tady, myslím. Tak nějak to bylo. Hop, co je tady? Tady měl být bazén, myslím. Ne, tady nemám bazén. Jak je to jenom možné? Hlavně, že tady mám kazeťáky. Mě by zajímalo, kde mám ten svůj bazén. Teda, myslím si, měl by tady být někde bazén. Možná, že to je ta dražší jachta. To je asi ta dražší jachta. Jo. Vrátíme se teda dovnitř. Kam se tam leze? Nahoře se tam leze? Asi? Nevím. Jo, tady by byl ten bazén, no, kdybych měl tu dražší jachtu, tam by byl ten bazén. Takže jo, jdeme dovnitř. Wow. A to je jako co toto? Tady. Jo, takže mám alespoň jednoho člena mé posádky. Dobrý den, pane kapitáne. A to jako můžu mu říct, kam pojedeme? Ne. Tak to ne. Takže jo, kapitáne, sice ti musím platit jak svině, takže že tady musím. Jo, tady můžu teda přesouvat tu svoji jachtu, ok. Tak to je jako... Dobře, a jak se dostanu dovnitř té jachty, jak se jít dovnitř? To bylo někde tady dole, mám dojem, ještě níž. Hop, hu. Tak, jdeme dovnitř. Zámek na heslo, budu do... Dobře. Je tam zámek na heslo, na kód. Ale evidentně ho nepotřebuju natíkat, když se chci dostat dovnitř. Dobře. Boom. Dobrá. Tak tohle vypadá... sakra stylově. Wow. To si děláš srandu. Tady bych měl jít asi do první osoby, protože je to tady ústí, takže... Tak. Slony tady mám. Počkej. Buď to se hýbu já, nebo se hýbe ta jachta. Já si můžu sbírat zbraně, ok. Výhled na vodu, na které nic není. Je dobrý. Časopis. Zbraně. Tady můžu... Nemůžu tady mít zbraně, proč mi to tam ukazuje, že bych si mohl vzít zbraně. Tyjo, vypadá to strašně hustě. Je to hodně dobrý, kdyby mě zjímalo, jak vypadá to dražší jachta. Tady je další postel. Jo, takže je to pro ten... Jo, je to pro ten gang. Takže tohle je jachta pro ten gang, váš, když budete mít. Tady prostě... Co si chci ještě sebrat? To nemůžu sebrat. To až bude nějaký nálet na mě tady. Nemůžu si sebrat. Ou, popala. Super. Ty vlado.
Dobře, takže... Mě tady ještě něco naukázají, že to jsou otevřený dveře. Ještě... Ne, to je celý, to jsem prošel celý, jo? Dobrý. Tak to není až tak velký, jak jsem čekal, ale vypadá to sakra dobře. Ještě jsem nebyl tady. V koupelně. Jsem tady mechneme do koupelky. Šup. Jo, to vypadá úplně stejně. Dobře. Ještě tohle DLCčko, nebo tento update, prostě přidal auta, nový auta, myslím si, že přidal i limuzínu s kulometem, s těžkým, nebo s těžkým kulometem, takže to vypadá, to je určitě hodně hustý, takže se na to podíváme. Takže tady Motorsport, jo, tady by měly být ty nový auta. Jo, tohle jsou, myslím, jo, tohle jsou ty nový auta. Jenomže já ani ne, do teďka momentálně nemám peníze, takže se pořídím někdy, ale určitě v mé sbírce budou, dál pro mě. Tady by měl být, jo, auto s kulometem. A my chceme, jo, takže oni přidali jenom, a jo, ne, to je ta limuzína. Dobře, takže to není limuzína, ale je to takový větší auto s kulometem. No, dobrý. Za milion. Taky si pořídíme. Kola žádný asi nejsou. Je tady nějaký nový auto? Tady žádný nový auto není. Takže to by asi mělo být všechno. Jelikož tady nikdo se mnou není, aby se mnou mohl jít do gangu, nebo abych si někoho... Jak funguje to VIP? Já jsem mrknul. Hele, tady máme nějaký... No VIP invites. A co když si chci někoho... dát, aby pro mě makal? Chci totiž někomu zaplatit, třeba mě zaplatit, ale mě někoho zabije. OK. Takže to teďka nevím, jak se dělá, časem na to přijdu. Každopádně toto by pro dnešní video bylo stejně všechno. Já doufám, že se vám líbila ukázka tohoto updateu a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Takže se zatím mějte a čau.